Čeho lidi? Čego? Den 2 tréninku, tentokrát jsme sem přijeli už v pátek, ať se na to podíváme. Nakonec vymysleli 5 RZ. A na první dvě jsou brutální transfery. Další jelanovkou a pak další dva transfery, takže... Myslím, že budeme mít dost v neděli, jestli to vůbec dojedeme. A teď máme vlastně den 2, včera jsme tady jezdili 4 a 6 a 5. A jako ze včera ta... Šestka asi nejtěžší, co jsme kdy jeli na závodech. To tady vede prostě po sjezdový trati po německy, jestli znáte, na Klínovci. My jsme to předtím tady, jsme tady poprvé, nikdy jsme to nejeli. Takže jako některé úseky jsou docela překvapení. Jedem tam jako fakt opatrně, protože nechcem zničit ani sebe, ani hlavně kolon, aby jsme mohli zítra na něčem jet. A jako to je fakt těžká, no. Čtyřka to je taková rychlá, tam jsem zase včera malem opontal přelazovačku jako okolo kliku, to je tady ta. Naštěstí jsem zastavil dřív, než jsem to serval. To je rychlá, tam se bojím jako o materiál, no. A nejhezčí prostě za nás pětka. Pohrabance, endurko, záleží, jak má být. Jak bude vypadat dneska, jeli jsme to včera. Teď to je jakoby lehce zakropený, teď pršelo, když jsme jeli. Vlastně to ne, to ještě nevíte, to je úvod tohle. Potom natočíme závěr a shrneme trénink. Ty vole. No, díky hoši. No, to klouže docela fest, ty. Ty vole. To je motocross, ty vole. Ty vole, a! No tak, to je. Aha, vole. Ty vole! Já jsem tady zapadla! Ty vole! Mně to nejede! Teď to točí. Ne, to se vypíná. Ne, teď to točí. What the fuck? Moment, GoPro, zase tady je nějaká anomálie. Jo, tady tohle. Oj, no. Tam je nějaký hovno, pane Fiala. Jo, tohle je u zatáčky. Aha, tady vnitřkem každopádně. Hm.
musíme. Oh, oh. A vem to jakoby kondrově, jak jsem stál já, přes ten hub tamhle. Dobrý. Jako trošku Michal David tady dole, ale dobrý. Tady vrchem, vrchem. Tady jsem měl je taky vrchem, ale... Oh! Oh! Dobrý. Co to je do p***i? Počkej. To je jako RZ, jo, ještě. Tam je cíl napsaný. Tak. Jole. No jo, tudy jel, ale myslím, že tam teď lehnul a já pojedu tudy. Ale musíš hned brzdit. Tudy na vnějšek, jo, a hned na vnitřek to pálit. Jo. What the fuck? A ty jak to jde vlevo? Nevím. Vlevo lepší. Přes ten kořen a vlevo. Dobrý.
Nevalá noha z pedálu. Ale dobrý. Nice. Zprava. Oh. Dobrý. Co to tady je? Nic. Ahoj, tak tady mi to nevyšlo. Tam skončili všichni. Co je za frontu? Tudy mějškem to nenandáš, vole. Aha, proč tady všichni stojí, ty vole? Má to pustit dolů tady? Tudy má. Vlevo, pořád vlevo. A vlevo, pořád. Ty vole, to je rock and roll. Koupili jsme dvoudenní a jedeme asi po pátý nahoru. Měsíce. Rádní frontečky, no. Takže jsme si chtěli dát poslední jízdu na šestce. A asi nedáme. Už to bylo moc suchý, no, takže teď se pojede líp. Jeli jsme. Mě to asi možná vidět i na nás. Po poslední jízda lanovkou nahoru chytli jsme průtrž, takže jsme zase doluhli ve sračkách. A doufám, že to vyschne do zítra, jinak už prodáváme to, ty vole. No, a na všechny závody. Jinak, teď jsme trénovali dva dny. První den jsme jeli 4 a 6 každou dvakrát a potom 5 jednou. Z toho ta 5 byla nejhezčí a 6 to je asi nejtěžší, prostě nejhorší, co zítra asi čekáme, protože zítra prostě dva brutální transfery hned na dvojku, potom z dvojky na trojku, tam jestli tohle přežijeme, tak už bychom to měli dojet, ale myslím, že tam jako chcípnem. Udám to trvat asi tak 4 hodiny tohleto. Jinak ta dvojka a trojka, ty jsou pěkný v hrabance, ty jsou jako pěkný rzety, akorát na té trojce tam je pár jako míst, které jsou jako fakt nepříjemný. A musí se tam najet jako stopa dobrá, no, jinak dneska to tam kluk prostě zastavil takhle na kolmu a přeskočil pásku a letěl dolů prostě ze srázu. No, Takže to já nepojedu. Já jsem se pochlubil svojí novou přilbu. Jo, a určitě, kdyby se někdo ptal, mám novou přilbu, protože s tou starou, co jste to asi uvidíte v předchozím videu, jste viděli, co se stalo. Tam měla nakonec krešlej korpus, takže tu se musel vyhodit a tady to je Smith Mineline, no. A já mám nové dráníče. A Marky pořád trefovala holeň, takže si koupila i holení chránič, no. A za mě zatím dobrý. A zatím dobrý, už je testovala tady, takže dobrý. A je dobrý. Za mě přilba taky, už jsem si koupil přímo jako integrálku, protože tam to byla fakt šlupa tady v té, takže jsem si koupil něco lepšího a dobrý. A samozřejmě i vylepšil naší parádní samolepkou. A ty taky, ale. Jo, já taky.
Ale já už jsem tam dneska vzal něco větví, já už ji mám odrbanou. Ale jenom zatím dobrý. Jo, ale poznatek, myslel jsem, že to má stavil ten kšilt a že se tam vejdou brejle a ty moje se tam nevejdou, takže musím vozit takhle vzadu. Já teď nemám, já mám v kufru, ale... ne, to je asi všechno, tak zítra závod. Tak čego. Čus.